Dobrý den, vážení diváci. Když jsem byl malý, tak jsem si vždycky představoval, že postavím takovou tu modelovou železnici, která se bude automaticky ovládat a dálkově řídit a bude strašně hezká. K tomu jsem se samozřejmě nikdy nedostal. Ale stejnou myšlenku měli i tvůrci domu Vláčků. My jsme u obchodního domu Petřiny a jdeme se podívat, jak se jim to povedlo. Dům Vláčků je název pro nově otevřené muzeum, nebo prostě výstavní plochu množství vlakových modelů. A jak už vám asi došlo, na rozdíl od obvyklého muzea se zde vlaky hýbou. A tak si můžeme užít tři velké modelové kolejiště s naprogramovanými pohyby vláčků a vedle toho další drobné koleje a zařízení. My jsme měli možnost vyspovídat jednoho ze zakladatelů domu Vláčků, pana Ivana Benetku. Nejprve jsme se zeptali, jak ten nápad vznikl. Tak dům Vláčků vznikl jako spontánní reakce na různé podněty a náměty, co jsme získávali od našich kamarádů a přátel, co jsme za uskupení s tímto projektem, přišel vydavatel železničního magazínu, pan Martin Mišota, a byl to takový náš společný projekt po tom, co jsme zhlédli obdobnou modelovou železnici v Hamburku a říkali jsme si, proč něco podobného neexistuje i u nás. A kolik vás na tom teda pracuje? Ze začátku jsme na to byli dva, potom po letech 3, 4, ale v podstatě náš kolektiv je velmi malý v tomto. A vy na tom pracujete teda od roku 2012 zhruba, píšete? Na tomto projektu pracujeme opravdu od roku 2012. V té době jsme dělali ještě do šuplíku takzvaně, protože jsme neměli konkrétní prostory. Tady jsme vyráběli do zásoby s tím, že jakmile se nějaké prostory najdou, o to rychleji potom budeme moct naše expozici otevřít. Hezké je, že tu můžeme nalézt různé typy a velikosti modelových kolejišť. Technicky to funguje tak, že v podstatě celý děj, co se tady děje a předvádí na kolejištích, je řízen z našeho řídícího centra, takzvaného Vrýna. Několik kolejišť je řízeno analogově, to se týká kolejiště ve velikosti N, který představuje Negrelliho viadukt, a kolejiště úzkorozchodné, tam to funguje analogově pomocí elektronických modulů. Kolejiště větší, jako je třeba toto Hánulkové, už funguje digitálně, to znamená, že celý provoz je naprogramován a řízen počítačem. Kromě zmíněných kolejišť Negrelliho viaduktu, úzkorozchodných tratí kolem Jindřichova Hradce a velkého modelu H0 s velkým množstvím vleček a budov, tu najdeme zahradní železnici, která je údajně úplně počasí vzorná, a velký model nádraží Weissbach, který můžeme uživatelsky ovládat tlačítky a ovládačem. A to ještě není všechno. Tak součástí naší expozice je Muzeum modelových železnic. Toto muzeum je v podstatě ojedinělé jak u nás, tak myslím, že i v Evropě a v celém světě, protože obsahuje modely, které se k nám dovážely v druhé polovině minulého století z bývalé Německé demokratické republiky a obsahují v podstatě ucelenou kolekci těchto modelů Pico a Zeuge, a to jak ve velikosti TT, tak ve velikosti N a H0. Takže to, co u nás máme dneska vystaveno, jsou v podstatě kompletní sbírky těchto výrobců, a to jak výrobků, které byly běžně v distribuci, tak zde máme zastoupeny i modely prototypové nebo modely, které byly určené pro prodej v takzvaných nesocialistických zemích, takže o to jsou sběratelsky cennější. V příštím roce chceme expozici dál rozšiřovat. Do muzea například připravujeme expozici autíček, opět z produkce NDR. Připravujeme zde sekci tramvajovou, kde budou vystaveny tramvajové modely, tramvajové kolejiště. Připravujeme i kolejiště ve velikosti TT, to bude znázorňovat železniční koridor z Hřenska do Bad Schandau a řadu dalších zajímavostí. Takže každé 2-3 měsíce chceme pro návštěvníky otevřít nějakou novou expozici, aby měli důvod se k nám vracet. Tak to je dům Vláčku. Najdete ho v obchodním domě Petřiny přímo vedle nového metra a mají otevřeno každý den, takže je můžete navštívit. Nám se tu osobně moc líbilo a věříme, že to stojí za to.